Martine, potkáváme se na tiskové konferenci k filmu Rayman a jste takový český Tom Cruise, jaký to pro vás je? Já tomu říkám levnější Tom Cruise, ale no, je to velký závazek samozřejmě, velká radost, protože to je konečně role jako chlapáka, někde, kde jako nemusím se převlíkat prostě do dívčích šatů nebo hrát nějakou figurku nebo prostě nosit paruku, teda zatím nevím, jestli mi nedají paruku ještě, ale hlavně je to prostě jako chlap, takže já hraju chlapa na starý kolena. Takže je to vaše vysněná role, dá se to tak nazvat? Já bych ani netušil, že něco takového někdy budu hrát. Já jsem ani nevěděl, že vlastně vůbec je možný získat práva na divadelní zpracování, což jako je skvělý, že divadlo na Fidlovačce je dostalo. Takže pro mě je to, ano, vlastně, kdybych o tom sněl, tak to je vysněná role, protože to si každý chce zahrát. No. A jak se vám s tím žije, s tím pocitem, takový lamač dívčích srdcí, Tom Cruise, když vás k tomu přirovnávají? Musíte natočit ten pohled u toho, to bylo skvělý. Tyjo. To se úplně, to i málo komu se stane, že se opotím, ale já to moc nevnímám, jako protože to je zkoušení na jevišti a já potom opustím jako divadlo, ne, že bych na všechno zapomněl, ale jako nevyběhnu ven jako Tom Cruise, to tam začnu prostě všechno jako obíhat. To samé, kdybych tady zkoušel roli nějakého prostě vraha, tak já nepůjdu ven a někomu jako se nebodnu nůž. Jo. Takže jako to je potřeba jako opustit a nějakým způsobem zase se věnovat jiný práci. A teď to vezmeme trošku vážně, přece jenom hlavní tématika je autismus, což je velmi vážné onemocnění. Setkal jste se někdy s člověkem, který by byl autista? Já jsem se setkal se spoustou lidí, my jsme takhle hrávali divadlo pro děti a jezdili jsme i po domovech seniorů a dokonce i právě po domovech prostě pro postižený lidi, jak zdravotně, tak mentálně. A pro mě to je jako obrovská inspirace, naopak, taky se to mění, protože my jsme vyrůstali v době, kdy vlastně nějaká jinakost byla vlastně nežádoucí, ty lidi byli dávaný stranou, ústav, je to vidět i na té hře, která je vlastně stará, nebo na tom filmu, že tam ústavní péče znamená něco špatného, jo. Myslím, že se to strašně vyvinulo, že tady spousta lidí, dobrovolníků nebo ústavů, kteří dělali profesionálně svoji práci a můžou obrovsky pomoct těm rodinám. My jsme se s pár lidma takhle setkali nebo i s těma rodinama. A ty jsou vděční za to, že tohle funguje. Jo. Tady bohužel ještě v té hře je ten ústav trošku braný negativně, což se ještě snažíme trošku jako zlepšit, ale každopádně je to nejenom pro mě, a myslím, že i pro diváky to bude jako velká inspirace, že to, že někdo je jiný, neznamená, že to je špatně. Vy jste zmínili na tiskové konferenci, že proběhl workshop ohledně vlastně lidí, kteří postihl autismus a trpí tím. Co vám z toho nejvíce zůstalo v paměti, nebo co vás tak osobně zasáhlo? Asi ta práce nebo ta jakoby oběť, to asi není správný slovo, ale těch rodin. Že to je samozřejmě těžký pro tu rodinu, protože najednou ta péče je stonásobná. Jo. Já prostě mám dva kluky, který už takhle je to s nima těžký a to jako, když jim něco řeknu, tak po šestý poslechnou. Ale samozřejmě, když máte dítě, s kterým musíte úplně jiným způsobem, je to náročný. Můžou využít nějakou pomoc, ale jako je to obrovská síla v lásce a v té rodině, v tom, že prostě naopak se ty lidi můžou inspirovat a říct si ten jeho fokus na jednu věc. My jsme rozslítaný, rozházený a vlastně, když se někdo na něco soustředí, tak to jako může být jako hrozně příjemný a osvobozující. A jak se vám hrálo po boku Matouš Rumlek, hodnotíte i jeho herecký výkon, i ten váš, jak si to sedlo? My se moc nehodnotíme ještě, myslím. Jako já, my máme k sobě naprostou důvěru a hlavně on má svoji, my jsme nemohli tolik spolupracovat, protože on je v tom svém světě, v tom světě Raymonda Bebita. To znamená, já ho tam kolikrát vlastně neměl a je to celý jenom o tom, že já s ním chci něco nějakého zmanipulovat a on se vůbec nehejbá a přemýšlí si o svým. Ale o to bylo jako hezčí, protože on měl svůj čas, svůj prostor, jak pracovat, já ho mám taky, ale zároveň se, myslím, jako respektujeme a doplňujeme a těšíme se na sebe. Ale vy jste vlastně ve hře svého autistického bratra donutil hrát karty, tudíž máte vy sám osobně nějakou zkušenost s hraním v kasínu? Nebo s jakýmkoliv hazardem? Já nic nevyhrál, já jsem takhle, jako na rozdíl od Toma Cruise, já moc nejsem adrenalinový typ, jako občas na té motorce, ale to jako, že musím něco projet, protože jako, že bych jezdil po zadním, to ještě ne úplně, ale a s hazardem to mám tak, že já vím, že bych nevyhrál, takže já to ani nebudu zkoušet, ale jako můj syn hraje kvarteto a vypadá to, že půjde už o peníze. A vy jste procestoval na motorce Afriku. Byl jste tam někdy v tom tamním kasínu, nebo vůbec jste nechtěl riskovat a radši jste na to štěstí v lásce, než na ten hazard?
No, my jsme tam nešli, protože v Africe kasino je trochu bordel, takže jsme se do toho moc jako nepouštěli. Ale shodou okolností jsme byli, protože máme nějaký známý, který vlastně tam jako v této branži nějakým způsobem podnikají, takže jsme navštívili jako kamarády, který tam v tomhle směru byli, ale vůbec bych se do toho nepouštěl, protože kor v Africe, když někdo ví, že máte peníze, tak to tam není bezpečný. A vylíst prostě v nějakém velkém africkém městě z kasína, ještě s tou tváří, kterou máme, která svítí do kraje, je jako hloupost, takže to ne. Díky tomu cestování i tak zažíváte trošku adrenalin. Jak na to reagují vaši synové a partnerka? Na začátku jako jsem jim chyběl, teď se trošku bojím, že jak jsem byl často a dlouho pryč, že už si zvykli. To je trošku nebezpečný, že už to tam jako funguje docela jako samospádem, ale každopádně já jim jako jsem vděčný hlavně přítelkyni za tu podporu, kterou tomu dávala. Jo. Protože já když byl 2 měsíce na cestě, dal za dalších pár měsíců zase 2 měsíce, tak to nebylo jako tak, že by jako tatínek si někam odjel a na nás se vykašlal, ale naopak táta prostě natáčí v Africe, něco zažívá, to vám chce předat, myslí na vás a má vás rád. Takže já jsem se vrátil a neměl jsem tam vypálenou vesnici, ale měl jsem tam pořád nějaký zázemí. No. A řekl jste přítelkyně, nemohla by to být manželka v blízké době? Plánujete svatbu? Ten pohled, fakt jste měli natočit ten pohled, tohle je výborný. My jsme to už jako ty první pokusy moje jako prošvihli, pak jsem toho tolikrát jako tolik věcí podělal, že tomu ještě musím dát chvilku čas, ale jako máme v podstatě ten důkaz toho našeho společného žití a té lásky je v těch 2 klukách. V tom případě by to chtěli do kasína vyhrát pořádnej majlet na nějaký brilantový prsten, ne? No tam jde o to, že jako tam je otázka, jestli když by člověk vyhrál tolik peněz, jestli jako se vrátí nebo zdrhne, že? Ale já bych se samozřejmě vrátil, splatil bych všechny ty dluhy a hypotéky a bylo by to fajn. Já bych chtěla říct, že Martin je velmi romantický typ a že určitě se mu jednou podaří, aby mu Míša řekla ano. To je hrozný si s kamarádi ty holky, to je vždycky blbý.